What's up guys, welcome to Mode Dramatic Zero World Solo Victory Cup. I almost didn't qualify. Fortunately, I clutched it and climbed to a wonderful place in the leaderboard. You can join my new Discord, link under the video. Thank you very much to all members, I really appreciate it. Thanks Mini Mitchell for the comment, I appreciate it bro. Can you give me 100 likes? I know, I've never said as much, but I believe in you. You are crazy guys. If you listen to my intro, write full intro in the comments, please. Thank you very much for your support, and here we go! What, bro? No, já jsem nasilnej. Až uvidíte, jak jsem umřel, ty vole. Tohle tady se někdo úplně zjebal. There we go. Ty máš kill? Jo. A jsi u toho mlýnu? Počkej. There we go. Dobře, tak tam jsi, kde jsi, Grimu? Jo, furt jo. Nice. Orangutan. There we go. Nice. Chceš brát v Grimu? Jo. Novej. Týpek byl zaplej podle mě, asi máme Reon má. Všichni riftujou. Jistě. Amo. Kupuješ kámo, to kill, to kupuješ. Ne, mám to. Není a bez brutal medailonu. Gáš. Já vám to pošlu do skupiny. Si dělá prdel kámo. Kámo, ale kolik máš ještě mi tam 130, ne? 95 mám. 95, nice. Možná jsem mohl mít 24, no, nevím. To dáš třeba kámo to 50. No, jako jdu to full campy. Teď jsi třeba top 10, já jdu teď taky campy, no. Nebo jako, asi se to vyplatí, že? Jo. Kolikátej jsi, když top 240, ty kokos, pěkně, měl 7 kilů. Kurva, bez tak mu kom laguje. Já no, jsem se abych to vyhrál, abych to neselnul. A
kolik měl killů? Marshmallow, ne? Jeden, top 10. Fakt? To je dobrý, ne? Top 10. Jo, je to dobrý, ale nedostal žádný body, protože to no, jako ne, top 10. Já vím. Já umřel. Kemper prostě. Ale máš 5 her nebo 4? Now I only have 3 games left and I am far from qualifying. Let's see if I can do it. Už ho ale dostal, no. No to furk. Já to nějak fixnout s tím. A ještě jsem se kraknul sám, ty vole. Já jsem skápal na lenty, já teď mám jenom tři hry. Jsi ještě dá, kolem máš bodu? 82. Hmm. To podle mě už nejde postrat. Ne, to ne, jako tak kval mám určitě, ale já jsem chtěl... No nemáš pek... ještě. Nemáš, ne. Tak kval je 95. Hmm, tak jsem se zbytečně zabil. Dead na follow, ale není to můj kill. Bude ti volat na finals? Počkej. Jo. Já mám nejlepší loot ve hře skoro. Ticho, teď, boží. Best Fortnite players of each season. Ale náhodou to má views, kámo, takový videa. To ještě druhý den. Jako hru? Jako hru? There we go. 98 bodů. Na. Na. Můžu? No jo. Jsem měl 1000, já jsem to počítal, měl jsem 1050 odběr ze shortu. A to mi prostě nekoukali videa, že mi nedoporučovali, jenom shorty mi doporučoval. Takže ty videa, to co vydal na svém, tak vydáš tady jo? Ne. Ne. Proč? Tak proto to je sračka podle mě. Ani ne. Reuploadovat to je takový divný. Tak vy máte už prostě views, že vy nebudete mít nikdy 50 views jak já. Vlastně ne. Každý video budete mít aspoň 500
Minimálně. Nebo 400. A pak tady pantík ve se zahodinu. No, to už, ten už to má rozjetý, no. Kamaš, jak on, jak hitl těch 3000, tak druhý dejte. On nezvládá, hoši, on nezvládá, ticho, on nezvládá. Jo, aha. Mě to přerům. Bus, mě jumpo. Hej! On mě jumpuje, pizděc nachuj! Top 4. Ale no tak. Tak když dáš 190, tak budeš střelat top. Pade. Kamo, Sleepy je top 9 teď. On však nemá killy, já to nechápu. Kamo, nemá totálně killy, no. Kamo, to z toho bude mít PR jak devil, top 9, to jsem však jistě. To se počne. On má ještě hru? Hraje, on ještě nevím. Hraje, no já se podívám. Jako je se mnou ve hře asi. Gosh. Pěkně. Já ubil dalšího. Tak kdy mu se ti to hraje? U mě. Ahoj, jsi spolu ve hře. Želva. To někdo bude. Můžeš zkusit jít nahoru k bunkru. To je tvůj. To je, za týka. Sleepy mrtvý. To byl Sleepy. To byl Sleepy ten týpek. A jo. Tak sorry no, jsem nevěděl. Udák. Zaj dolů. Nice. Máš zónu. Máš zónu. Ano, jo máš. Blbá zón, bejska, blbá. Nahoru, na druhou stranu zatím. Červou, šederou. Je na... Masku. Už nemáš nic. Automatiku, a? Už takhle. Play si. Budou. To je spot, nice. Dolů. Máš teď plešce, kde byl. On písa nachuj! No, je celo máš víc bodů. Jako někdo ti tam kempil, nebo? Našel mě insta, prostě. Píčus vyjebanej, prostě. On tak ho zabij toho rekoná. Pantík, já mám ve hře. Hej, ty čuráku. Ha. Já jsem... Pantíku. Počkej. Ty vole. Typek už má 3 medailony. Jasný.
Takže máš oba dva? Nebo jeden? Který? No kombatku. No jde si pro mne. Jde mě úplně full. Nice, kamo, aspoň mám už dobré ruky. Ah, typek je dobrý. Máme, no, my to máme. No jako, a celkem mans, tak. Nebo, no, tak to je mid. No aj pojebal já. Totálně. Jsem měl dát shockwave. Paňčku, to máš free úplně, kámo, legit. Mám, neřekl mi, že jsem hlídanej. Kámo, ty máš aj zónu tady. Co tam dělá ten smrt v tom buši? Jeden, jako no. Já vím, no, ale ať na to pak nedoplatíš. No právě když hladí, jak to doplatí. Je takhle, no. Hm. On byl na open, víš? Aha. Já se nekoukal. No třeba tady to by se mu asi nestalo. No. Napíšeš mi to? No já jsem taky sypl. Druhý místo na... Bylo mu jedno. Jsi nevítal laky. To na... Já jsem třeba ještě ani... Totálně se v životě jsem nedal větší. Co jsi jako udělal? No, nevím, pičo, já jsem prostě... Co? Jsi byl rozklapaný, ne? Byl jak prase, no. Já jsem, nevím, co jsem kurva dělal. Kámo, tak to mě bude srat celou dobu toto. No, to si děláš prdel, pantíku. Dobrý asi. Nemám hrát EMPčka na lightu nebo ne? Nebo radši nitro. Nitro. Ne, já netrefil diga, Kingos, no. Ty tě zabil? Jo. Máš ještě hru? Kdyby jo, mám, jo, má. Kdybych mu dal toho digla, sakra. Vy podívej se na ten cell. Neměl Merky ty náru ten dole, nevíš, na tím jinak se. Myslím, že ne. Ne, nebyli tam, myslím. Pozor, to je nějaký idiot, kámo. Pel? Ne, tak jako já zdrhnu s těma medailonama. 100% mám tady čitra. Nahání medailon. Pan ti fajtí, jo? Kvůli tomuhle hraju kombatku, prostě gatekeeper to nedal vůbec den.